Ta kaple má teda spoustu architektonických zvláštností, ať už je to teda Vlašská kopule, v té době ji neuměl nikdo jiný udělat než Jan Blažej Santini a jsou dvě stavby v Evropě, které takovou Vlašskou kopuli mají a jedna z nich je vlastně v Malovicích. No, o Janu Blažej Santinimu se teda říká, že jeho hlavní atributy bylo hlavně magie, magická čísla, geometrie a světlo, který on do těch staveb dokázal mistrně zakomponovat. Tady se to projevuje teda v celé šíři, protože, jak říkám, tady do té stavby on musel dát všechno to, co uměl, aby dostal ty další zakázky. Zmíním jenom dvě jako výjimečnosti. Jedna z nich je, že ten letopisec Plaského kláštera v tom roce 1710 uvádí, že to byla první stavba toho jména v Českém království. Ta kaple se jmenuje teda kaple jména Panny Marie a byla to první stavba toho jména pro církev, a nejenom pro církev, to mělo mimořádný význam, protože svátek jména Panny Marie určil na den 14. září papež pouze několik let předtím. Bylo to na počest vítězství nad Turky u Vídně v roce 1683, která ta bitva vlastně znamenala záchranu křesťanství nejenom ve střední Evropě, ale vlastně z celé Evropy, protože rozhodla o tom, že turecký vojska, který v tu dobu vládali vlastně Evropu až k Vídni, tak byly úplně zničeny. A během krátké doby vlastně se křesťanství vrátilo do většiny této části Evropy. No a druhá výjimečnost je ta, že tady se z generace na generaci přenášela taková pověra, pověst, že ta kaple je zvláštní tím, že má stejné obvody. Vnitřní a vnější obvod, že jsou úplně stejný. Což je, co mi všichni to brali jako pověst prostě, protože v první chvíli se to zdá, že je to nelogický vlastně, že je to nesmysl. No a profesor Horina, vlastně největší znalec Santiniho, který měl tuhle kapli rád a často ji navštěvoval, tak když jsem mu o téhle pověsti říkal, tak on se o tom odmítal bavit s tím, že v té kapli všechno má svůj řád a smysl a navazuje na sebe a nebyl důvod, aby prostě Santini dělal takovouhle věc, ani jak by to udělal. Jo? No a já jsem se to bál. Po celý desetiletí vlastně jsem se to bál změřit ty obvody, abych nezničil tuhle pověst, abych to nebyl já, kdo teda tady tu pověst těch našich předků, co nám ty naše babičky vyprávěly, tak abych ji nezničil. A je to asi 2 roky, tak to byli studenti architektury z Brna a přivezli si moderní měřící přístroje s tím, že to teda změřím, aby jsme věděli, jak to je. Tak já jsem mi to teda dovolil s tím, že pokud to nebude stejný, že to nikomu neřeknou. No a oni to změřili a nemohli všude ty lizy použít, protože jak jsou ty stěny koukávně prohnutý jakoby dovnitř, tak s tím lizem se to nedá měřit, takže to, co nemohli měřit, tak doměřovali klasicky provázkama, tak jak to dělali ty stavitelé za Santini. A když to teda změřili, tak zjistili, že ta kaple má venkovní obvod 3951 cm. A ta vnitřní má 3955. Takže oni při 4000 vlastně zjistili tu minimální odchylku 1:1000. Takže se vlastně po víc než 300 letech potvrdilo, že ty naši předkové, že to nebyla žádná pověst, ale že ty naši předkové tuhle skutečnost vlastně si předávali už od doby té stavby. No a jak jsme říkali o Santinim, že je to hlavně teda geometrie, světlo, magická čísla, jo, hlavně atributy, kterými on si dovedl mistrně v těch stavbách hrát, tak jak říkal profesor Horina, se k němu vrátím, že všechno má v té stavbě svůj smysl, svůj řád a svůj význam, tak jsem si na něj vzpomněl a protože v té stavbě ty magická čísla, tady se všude opakují číslo 6 a 12.
šesticípá hvězda, všude vidíte šesticípí hvězdy, šestiúhelník, v kopuli šesticípá hvězda, v lucernice, na oltáři šesticípá to. A takže, protože se říká, že šestka ovládá všechno dění na zemi i na nebi, podle křesťanů, za 6 dnů to stvořil Bůh svět. Takže od toho se vlastně všechno odvíjí, proto šestka. No a dvanáctka proto, protože byla teda věnovaná Panně Marii. Panna Marie je hvězda mořská, 12 hvězd v její svatozáři. Takže proto je tady všude ta dvanáctka, 12 apoštolů, 12 nebeských bran, prostě se všechno navazuje. No tak jsem se teda snažil ty čísla těch obvodů zařadit do téhle souvislosti těchto magických čísel. No a když jsem vzal teda za bernou minci ten venkovní obvod, protože je o hodně jednodušší než ten vnitřní, že tady je větší pravděpodobnost, že tady ty centimetry neproměřili, vevnitř máte spoustu výstupků kolem toho obvodu té kaple, takže je snáž pravděpodobná nějaká tam minimální odchylka. Takže, jak říkám, když jsem vzal za bernou minci to číslo těch 3951, tak mi prvně napadlo, že to bude teda, že to mohl Santini myslet tak, že 3 a 9 je 12 a 5 a 1 je 6, že do toho ty dvě čísla vlastně dal tímhle způsobem od toho obvodu. No ale potom jsem si uvědomil, že vlastně Santini ty poloměry tady těch staveb učoval podle loktů, takže jsem to převedl na loket, kolik měl loket, pražský loket v tom roce 1710 a on měl 59,3 cm. A když jsem teda ten obvod převedl na lokty, tak ten obvod dělá 66,6 loktů. Takže se mi v tom obvodu objevily tři ty magická čísla, o kterých teda my dnes nebo někdo dnes říká, že jsou to navíc ještě satanovo čísla 3 6. Takže je to taková záhada, my už se asi bohužel nikdy nedozvíme, jestli to ten Santini opravdu myslel takhle, nebo co všechno vlastně on do téhle stavby zakládal. Má nějaký podzemí ta kaple nebo? Neměla by mít a my jsme teďko zvědaví, protože se chystáme na archeologický průzkum, takže jsme zvědaví u základu té kaple, takže jsme zvědaví, jestli opravdu narazíme na to, co je v plánech, na ten dubový rošta piloty, a jestli narazíme i na nějaké zbytky těch staveb, které tady měly mít, jak jsem říkal, že se začal stavět na místě gotické kaple svaté Kateřiny, ale ta už se taky stavěla na základech románské kaple, protože jak jsem říkal o těch 900 letech, že jsme včera slavili, tak ta první zmínka v tom roce 1115 je, že tady stála románská kaple svaté Hedysy, tak jsme zvědaví, jestli v tom průzkumu se dostaneme na nějaké tyhle pozůstatky těchto staveb. No a taky musíme objevit chodbu, ne? Protože taky tady má být tajná chodba. Tak taky se v těch pověstech říká, že tady byla tajná chodba, která někdo říká, že vedla až za ves, někdo dokonce říká, že tyhle tři místa samozřejmě byly spojeny tajnýma chodbama, to znamená Plasy, Mariánská Týnice a tady kaple Panny Marie. Další pověst říká, že ta chodba vede tady spod kaple, tady je les Račín, asi kilometr, tak tam, že ústí. No a ta jako nejstřízlivější, ta říká, že ta chodba vedla tady z té nemovitosti, která teda stojí na původní vlastně základech, tam jsou barokní sklepy, které jsou datovány někde do té doby, co ta kaple, no a že ta chodba jak propojuje tady do té kaple, jo. No a je zajímavý, že ten hostinec má dvoupatrový sklepení a že opravdu v tom nejspodnějším patře, tak je směrem ke kapli zazděnej vchod. No a oni ty pamětníci, kterým je teď třeba 85 let, tak říkají, že jako děti do té chodby ještě chodili a že vedla nějakých 10 až 15 metrů daleko, ale potom, že byla zbořená, takže ji zazdili, aby se tam někomu nic nestalo. Takže v místě, jakoby, kde teda z toho sklepa
ten směr, z kterého sklepa vede to, tak to vede směrem jakoby za oltář, takže tam budeme dělat nějaký ten průzkum, jestli tam něco objeví. Jsem chtěl dělat letos, ale nějak to nevyšlo, protože to bylo moc, tak na příští rok jako určitě. No.